Pražští zastupitelé schválili záměr provozovat nemocnici na Františku, kterou v současnosti spravuje Praha 1. V budoucnosti by tak magistrát mohl mít na starost hospodaření i chod celé nemocnice. Klíčové je v tom, že jsme vlastně s Prahou 1, řekněme lapidárně dohodli, jsme se dohodli, že se dohodneme, a to samozřejmě nějakými postupovými kroky a ve shodě. Jsme rádi, že máme jasného partnera v podobě hlavního města, že máme jasnou podanou ruku. Ta míra té spolupráce se v tuto chvíli tvoří, bude samozřejmě nějaký krátkodobý, střednědobý a dlouhodobý cíl. Záležet teď bude na rozhodnutí Prahy 1, jejichž zastupitelé by o nemocnici měli jednat v nejbližších dnech. V minulém roce už totiž vypsali koncesní řízení na nového provozovatele nemocnice. To se ale nelíbilo opozici. Přihlásili se dvě firmy, to už také proběhlo tiskem, přihlásili se dvě firmy a oběch těch nabídek v tuto chvíli se nejeví jako výhodnější oproti té nabídce hlavního města. Zastupitelé na jednání také uložili radním hlavního města, aby vyjednali memorandum magistrátu s Prahou 1. Zároveň doporučili jednat s městskou částí o navýšení dotací. Bych chtěla navrhnout i určitou finanční obnos, který bychom měli poslat na Prahu 1, respektive do nemocnice na Františku, a doufám, že tím urychlíme veškeré jednání s Prahou 1 o odsvěření toho majetku. Nemocnice na Františku je jedinou nemocnicí, kterou v Praze provozuje městská část. Zdravotnické zařízení je ale ztrátové a radnice na něj doplácí kolem 50 milionů korun ročně. Natálie Forsterová, Televize Praha.